Krásný předvánoční čas všem. Vítám vás opět ve Svobodě zdraví. A dneska máme pro vás rozhovor s milým hostem, se silničním profesionálním cyklistou Lubošem Pelánkem. Ahoj, Luboši. Ahoj, zdravím všechny. Děkujeme moc za to, že jsi v tomto předvánočním a pro tebe celoročně tréninkovým čase si našel prostor na rozhovor s námi. A Luboš, já bych nejdřív na počátek, protože naši odběratelé a sledovatelé nejsou všechno samozřejmě cyklisti, ale lidé, kteří si svobodně chtějí rozhodovat o svém zdraví, tak bych krátce představila tvůj největší za tvoji neskutečně dlouhou úspěšnou kariéru, tvoje výsledky a úspěchy. Samozřejmě, kdybych prosím tě něco tam vynechla, byla tam nějaká mezera, tak mě klidně do toho i hned vstup, to tě poprosím. A dopředu se omlouvám za svou španělštinu a italštinu při čtení případných názvů. Takže Luboš, kdybych měla takhle opravdu velmi, velmi stručně jeho dlouholetou kariéru shrnout, tak vlastně závodil za ty nejúspěšnější světový profesionální cyklistický týmy. Hodně lidí se ho spojuje s Itálií, ale nebyla to jenom Itálie, kde to byl opravdu italský tým Lampre, se kterým vlastně se stal mistrem na italském šampionátu, ale dále potom například americký tým Amore Vita nebo španělský Relax Fuenlabrada. A dále potom jsem se dočetla a zjistila jsem, že zastupoval držitel světového rekordu v hodinovce a trojnásobný vítěz Vuelta España a Giro d'Italia Tony Rominger, jakožto manažer, kolega. A Luboš také závodil v týmech například s mistrem světa Alessandrem Balanem nebo vítězem Giro d'Italia Damianem Cunego. Takže to byly všechno tvoje neskuteční úspěchy, které trvaly zhruba od roku nějakého 2000, kdy už si odcházel do Itálie v poměrně mladém věku, že ano? 18. Až v 18 dokonce to bylo, do nějakého roku 2018. A potom si se vrhnul i vlastně do podnikání, samozřejmě spojeno jak jinak než se životním stylem sportovce. A založil si značku Girasole a Finestra del Garda. A tam vlastně kombinuješ profesionální cyklistické dovednosti, znalosti, ale už se zájezdy pro širokou veřejnost u jezera Lado di Garda. Je to tak? Někdy vím, že přivítáš i profesionálnější týmy, ale už i pro širší veřejnost se tam otvíráš. A mě fantasticky imponuje ten tvůj pozitivní přístup k životu, kterým vlastně provázíš hosty u jezera a nazýváš ho Vivere. Doufám, že vyslovuju správně. Perfektně. Prostě jednoduše žij život. A v roce 2022 jsi se navrátil po kratší dvouleté pauze znova do cyklonové disciplíny, aspoň tady u nás v České republice úplně nové, protože bylo poprvé v České republice mistrovství v gravelu u nás. V zahraničí už možná se tato disciplína otvírala, ale poprvé se jelo letos v Itálii mistrovství světa v gravelu a tam jsi se účastnil za Českou republiku. Takže takhle velmi stručně, jinak si opravdu dohledejte všechny další úspěchy, výsledky a týmy, za který Luboš jezdil. A Luboši, prosím tě, mě ještě v tvým životním příběhu tvý kariéry velmi zaujalo v poměrně mladém věku. Jsi bohužel musel ustát dva velmi těžké úrazy. A chtěla jsem se zeptat, jestli tohle to byly momenty, protože to bylo poměrně v mladém věku, i na počátku kariéry, ten jeden úraz, srážka s autem, takže opravdu velmi vážná záležitost. Jestli jsi z této životní zkušenosti získal něco, co ti pomohlo jako sportovci dozrát, nebo jako člověka se celkově obohatit, že to by se podařilo vrátit po těch úrazech. Tak jestli může takhle poprosit o nějaké sdílení. Tak určitě mi to malinko přibrzdilo v té sportovní kariéře, ale na druhou stranu mě to dalo hrozně moc lidsky. Protože třeba ten příběh v tom Mexiku, pát, další věci, všechno okolo, mě vlastně naučilo takový to díky za každé nové ráno, že jsem zjistil ty jiné hodnoty života a od té doby vlastně jsem viděl všecko z jiného úhlu. A fakt mi to dalo hrozně moc a myslím si, že nebýt třeba těchhle pádů, jak jsi to řekla, tak zase lidsky bych nebyl tam, kde jsem teďka. Na to, že vlastně na to můžu být i vděčný. Určitě vždycky na všem špatným je potřeba najít i to pozitivní. A beru to takhle, že to v tom životě takhle mělo být. A jsem vděčný za ty věci, jak přichází. A jak říkala se, to pozitivní vidění světa, to je prostě jednak určitě tyhle pády, ale potom i ten život v té Itálii vlastně naučil právě to vývere, jak prostě Italové
je přesně ten národ, že dokážou prožívat emoce každého dne. Takový to teď a tady, vlastně, ať pijou tu jejich kávu nebo příle, při čemkoliv vlastně, co dělají, tak fakt jako ty věci si užívají. A proto možná mi to i blízko, jako ten život tam. A cítím se šťastný. Tak to je krásný. A to by ten první úraz se stal ve věku 23 let, jestli jsem... No to bylo asi na začátku, vlastně, když jsem podepsal jako první profi smlouvu. Vlastně já jsem odletěl do Mexika trénovat. Vlastně tam jsem byl v Tuluce, to je 3000 metrů nad mořem, vlastně abych jako připravil se právě na ty první závody, jako by profi, a všechno vypadalo dobře a potom jsem tam měl jako pád, těžší pád. A bylo to super, že vlastně, když já jsem byl jako úplně de facto dole, když jsem byl u několika doktorů, vlastně nevěděl, co je, tak potom jeden doktor mě vlastně pomohl, udělali mě vyšetření kompletní, řekli mi, že jaký tam byl ten nález. A bylo to tak, že vlastně mě zachránil život, protože já jsem měl letět další den vlastně do Španělska. A on vlastně z toho snímku šlo vidět, že tam je hematom vlastně na mozku a tě 12 hodin letadle by tě mohlo zabít, vlastně když jsi 12 hodin letadle. No a tak vlastně, když mi udělali tohle vyšetření, tak mi říká, že je to extrémně nebezpečné, abych letěl. Ale jak jsem vlastně ještě byl jako v tom sportu a naladěný na ten fokus, že letím vlastně na ty závody, tak já jsem ještě byl de facto rozhodnutý, že poletím. No a on potom jako udělal geniální věc, vlastně on vzal, jeho manželka byla těhotná a měl tam vlastně snímek z ultrazvuku a říká mě, pojď sem, mladý. A pustil mě vlastně to video a říká mě, tohle je život. A já jsem v té chvíli, jak jsem to viděl, říkám, tak jsem si vlastně úplně změnil pohled jako na život a na všechny ty věci. Jsem si uvědomil, že vlastně to je to nejdůležitější, to zdraví, emoce. Takže potom, když další den ráno jsem vstal a šel jsem se projít prostě tam parkem, tak jsem viděl ty věci úplně jinak. Slyšel jsem, jak tam zpívají ptáci, jak máš úplně jiný pohled na život. Takže to si myslím, že to bylo fakt velmi silný, velmi silný. V takovém mladém věku. Určitě, no. Protože potom i při těch dalších pádech, ať to bylo ve sportu, ale i v životě, tak vždycky jsem viděl jako ty věci pozitivně. Viděl jsem už na tom všem vlastně to, co bude, tu budoucnost, jak se z toho co nechají dostat, jak to vyřešit, a nedíval jsem se na to, co ti to jako bere. Viděl jsem to tak, že ti to vlastně někam posouvá, že víš, jak se z toho co nechají dostat a jdeš dál. Neuvěřitelný. A ono to takhle zní velmi jakoby stručně krátce, když se to snažíš shrnout, ale je mi jasný, že to byla spousta měsíců, kdy jsem musel poznávat nejenom svoji psychiku, jak vlastně se dostat zpátky do toho úplně top vrcholového sportu, že to je neuvěřitelná psychická zátěž, ale asi ti to pomohlo i poznat po té fyzické stránce, co to tělo potřebuje, aby se mohlo zase vrátit zaprvé k tomu zdraví, protože to je to nejhodnotnější, jinak pak ta nadstavba, ta vrcholá výkonnost nemůže logicky přijít. A vedlo to u tebe k takovému jako celkovému poznání, jak vlastně se stát specialistou sám na sebe, nebo jsi na to měl ty specialisty, ty odborníky, lékaře v té péči? Tak určitě, já si myslím, že každý člověk vlastně je manažerem vlastního těla. Ty vlastně myslí, ty rozhoduješ o tom, jak přemýšlíš, co jíš, jestli se hýbeš nebo nehýbeš. Ano. To nejenom ve sportu, ale i v běžném životě. A si myslím, že postupně vlastně tou sportovní kariérou i díky tomu, že vlastně v těch špičkových týmech kolem mě byli de facto ti nejlepší lidé, to byli dietologové, psychologové a další, takže já jsem od nich vlastně postupně jako sbíral ty zkušenosti a potom to i aplikoval v normálním životě, nejenom sportovním. Tak si myslím, že to jsou věci, které tě fakt hrozně moc posunují, a když to potom aplikuješ v tom normálním životě, tak vlastně to pomáhá v tom nejdůležitějším, a to je kvalita života. Protože ono není důležité, jestli jsi vrcholový sportovec, manažer nebo učitelka ve škole, ale je to vlastně o tom, jak nakládáš s tím vlastním životem. A ty jsi manažerka vlastně toho vlastního života. Si o těchto věcech rozhoduješ a někdy to je o tom vystoupit z té komfortní zóny, začít ty věci dělat trošku jiné, ale je to právě investice do toho vlastního těla, do toho co děláš a jak žiješ. Jestli ten tvůj život je kvalitní a jsi šťastná, anebo prostě jestli žiješ takový ten
Jasně. Takže ti pomohlo určitě to, že jsi byl v prostředí těch možná pro vrcholovou cyklistiku nejlepších specialistů světa a mohl jsi se vlastně o nich edukovat, získávat ty top dovednosti, znalosti a k tomu vlastně použít to pro analýzu sám sebe, svého těla, no, protože každý jsme určitě individualita. Jasně, to je důležité poznat vlastní tělo, prostě abys věděla, co ti vyhovuje a vědět vlastně potom, co dělat ve správných chvíli. A tohle to probíhalo neuvěřitelnou řádku let, proto se nedivím, že jsi schopný takhle předávat potom lidem u jezera v Itálii na svých vlastně turistických zájezdech. Jsou spíš sportovní kempy, bych řekla, že jo? Protože tam lidi se musí umět minimálně posadit na kolo a vyjet do vysokých kopců, aby to s tebou zvládli. Jo, tak já nebo jak to probíhá, když jim předáváš tyhle ty zkušenosti? Je to v terénu? Je to za pohybu? Tak ono záleží, ono jsou jako je, a vždycky říkáme, že je důležité, aby ten člověk byl šťastný, takže když někdo chce si spíš užít takovou tu Itálii a gastro a další věci, tak jsou tam i tyhle možnosti, když prostě chce spíš nějaký tomu know-how, ať to je výživa, trénink a další věci, tak je to zase jako jiný level, ale to vždycky beru jako spíš individuálně, že je důležitý individuálně, co ten člověk vlastně chce a abyš měl radost, protože ta radost je prostě důležitá, takže to neberu to v nějakým globálu. Jasně, to je krásně, ale určitě bez zdraví by to štěstí těžko přicházelo, to jsou takový dvě propojítka. Určitě. A dokážeš třeba poradit, kdybychom to měli srovnat u vrcholového sportovce, opravdu jako profesionála, co z těch všech oblastí považuješ, já vím, že ty to nebudeš slyšet rád, za nejdůležitější, nebo z čeho bys to poskládal v tom životním stylu, všechny ty oblasti, pohyb, zdraví, výživa, zaměření mysli, co je to hlavní, co rozhoduje podle tebe nebo v druhém, třetím pořadí, co udělá z talentovaného kluka, nebo i dívky samozřejmě, možno toho kvalitního šampiona, cyklisty, co bys jim poradil? Protože jsi ohromnou inspirací pro spoustu mladých, u tebe samozřejmě tím, že jsi muž tak kluků, kteří touží mít takovouhle kariéru, vyrazit do světa, do světových týmů. No tak ono určitě jako je to o tom, že nějakým postupným růstu pro mě je hrozně důležitý mít ten cíl. Cíl, proč to vlastně dělám a jaký mám ten cíl. Vlastně ten můj cíl je vlastně vyhrát etapu na Giro Italia, být, proč to vlastně dělám. A když tohle máš před těma očima, nebo chci být prostě mistr republiky nebo něco, ale vlastně už i v tom mladém věku, když máš před sebou nějaký cíl, proč to vlastně děláš, tak i třeba nějaký náročnější trénink a další věci jsou podstatně jednodušší, protože ty vlastně máš před sebou ten cíl, ten fokus a potom je to i hodně o té sebedisciplíně, že ty vlastně potom, když víš, že tvůj cíl je někde a co je pro to potřeba udělat, tak potom spousta věcí ti přijde jako jednoduchý, protože vlastně ty to děláš proto, takže neřešíš to, že kamarádi jdou někam na diskotéku a ty nejdeš. Ale ty víš, že prostě ten tvůj cíl někde jinde, tak to uděláš kvůli tomuhle. A to samé i s tím, když se rozhoduješ, jak budeš jíst, jak budeš trénovat, odpočívat. Jak jsi to řekla, ono to je mozaika. No to je mozaika jako všel spoustu věcí dohromady. No, protože i tak jako ve sportu, tak i v normálním životě, pokud jednu z těch věcí vynecháš, tak většinou to potom nefunguje, protože no, když budeš špatně jíst, ale budeš, tak nemáš ani tu energii. Jo? A zase na druhou stranu ta hlava je s ním propojená a další věci. Myslím, že to fakt je potřeba brát jako mozaiku vlastně hlava, pohyb a to, co jíš. Přesto jsi tu hlavu dal na první místo. Všimla jsem si toho. Ale máš pravdu, že to je opravdu. Já si myslím, že ať ve sportu, ale i v normálním životě, že ta třeba ve sportu si myslím, že samozřejmě nohy jsou důležité a vyhrává hlava. A čím se živíš, tak tím ta vyrovnanost asi je podstatně jako větší. A je to o té mentální síle a těch rozhodujících momentů. To jsem dělal i teďka třeba v tom vyšším věku, když třeba na nějakých těžších závodech nebo takhle, že vlastně jsi schopný právě díky ty mentální síle vlastně vědět, jak s tím tělem naložit a
jak využít právě těchto zkušeností. A poradil by si, Luboši, tohleto stejný i pro třeba začínající cyklisty, lidi, kteří si chtějí i klidně pro zdraví, pro právě najítí nějaký další části života, vložně, jak jsi říkal, turisty nebo prostě hobíky, poradil bys jim to samý, ať se nejdřív najdou ten svůj cíl, aby se jim to propojilo samozřejmě se srdcem, aby to nebylo jenom jako někým určený? Tak já si myslím, že tam je důležitý jako spíš, proč to děláš. Jestli to děláš proto, aby se dobře cítil, aby zhubnul, nebo abys měl víc energie. Já jsem to třeba vyzkoušel i sám na sobě, když jsem vlastně nějakou právě dobu snažil řešit hlavně biznis a omezil ten sport. Takže vlastně potom nemáš ani tu energii. Pokud vlastně tvoje tělo nemá ten fyzický stres, tak vlastně nemáš to čerstvé myšlení, nemáš takový ten drive, a to tvoje tělo začne být takový malinko unavený. Ale vlastně ten sport, jak sport, ale i ta výživa a další věci, vlastně investice do toho vlastního těla. Protože potom máš podstatně víc energie. Já třeba v současné době vlastně od toho, že teda vlastně jezdím na kole, dělám nějaký sport, mám firmu vlastně, takže vlastně spousta, ať je to business, sport a všechny tyhle věci, když se dají potom dohromady a děláš to správně, tak vlastně máš pořád energii a baví tě to. Ale je to o tom fakt dokázat vlastně naložit s tím tělem tak, aby ta energie tam byla. Takže by si poradil, aby se každý stal specialistou sám na sebe, využíval samozřejmě nějaké edukace, ale má to každý ty hranice. Určitě tak je potřeba začít jinde? Vždycky na začátek jako postupně. Že? Takže když já si myslím, že pokud začínáš se sportem úplně od začátku, tak třeba ideální taková ta ranní procházka. No, třeba většinou doporučuji jako lidem takový tu před prací ráno, před snídaní se projít, protože vlastně jinak ti to pomáhá případně zhubnout. Protože vlastně ta ranní aktivita je nalačno je ideální a nastartuješ celé tělo. Takže i potom celkově si jinak cítíš celý den. Za prvé uděláš už vlastně něco pro sebe, takže celý den máš dobrý pocit. A potom i se líp cítíš. No. Takže takový od nějakých postupných procházek, až třeba začít běhat. A klidně kolo, to záleží. Vlastně, že to je individuální, ale ten pohyb je hrozně důležitý, protože si myslím, že to dává právě tu energii potom do toho života. Luboši, a můžu se tak tím začátkům, ty jsi začínal jenom s cyklistikou jako od mládí, nebo jsi měl v oblibě i jiné sporty? Já jsem běhal a k tomu jsem jezdil na kole, takže vlastně asi do 14 jsem 3 dny v týdnu běhal a zbytek jsem jezdil na kole. Takže se tě kolo našlo potom v průběhu? No, to kolo bylo jako první. Já jsem vlastně začínal s bikrosem. Jezdil jsem prvně na jako bikros. Potom šlo vidět, že mám spíš takový ty vytrvalostní předpoklady, protože na těch těžších tratích jsem vyhrával. Když jsem začal jezdit potom na silniční cyklistice. No a k tomu jsem začal běhat a potom jsem vlastně vyhrál mistrovství republiky škol jako v běhu. Takže jsem dostal nějakou nabídku právě jako na běhání. No a začal jsem běhat a postupně se to tak jako vyrovnávalo s tou cyklistikou, že vlastně oba dva sporty byly na vysoké úrovni. Potom jsem se musel rozhodnout, jako jestli cyklistika nebo běhání, že jsem se rozhodl pro tu cyklistiku. Vrcholově už se opravdu nedají dělat to ne, dvě věci najednou. Potřebuješ taky odpočívat, hlavně jako, ale jsem v tom mladým jako je dobrý, já to třeba říkají u syna, jako, že dělám tak, aby prostě hrál fotbal, jezdí na kole, dělá další sporty, protože ono... To jsem právě chtěla směřovat, děkuji, protože máš ještě tu další životní roli kromě biznisu. Jsi i taťkou od velmi úspěšného synka cyklisty, samozřejmě teďka v tuhle chvíli už v Itálii. Takže jdete všestrannost i tam. Určitě je to ta všestrannost, já si myslím, že je to i o tom, že potom jednak není z toho mentálně unavený. A ta cyklistika je sport, není to jako fotbal nebo hokej, že musíš jako od 5 let už jako drillovat tu techniku a další věci. Že ten postupný růst je tam potřeba a takhle má všestrannost a de facto tím víc ho to ještě baví. No. Skvělý. Luboši, moc děkujeme. Určitě
fantastická inspirace pro to, jak najít sám sebe, využít rad edukací od odborníků i samozřejmě nebo průvodcování, když se jedná o spor o cyklistiku s Lubošem. Určitě najdete odkazy po skončení tohoto videa na všechny, buď to sociální sítě nebo firmy, kdybyste případně se chtěli s Lubošem propojit a vzít od něj rady z oblasti vývěrem, jak prostě šťastně spokojeně žít a hlavně dlouhodobě, protože u tebe ta dlouhodobá kariéra opravdu mluví sama za sebe, že ty věci samozřejmě musíš dělat správně a je skvělé, že to umíš předávat, což se každému taky nepodaří, že nemá tyhle ty dary, talenty předávat to dál dalším lidem, učit je, jak vlastně poznávat sami sebe. A jsme moc rádi, že nás sledujete, že se vlastně stáváte a odebíráte i spolutvůrci tohoto projektu, jak si každý svobodně může řídit svoje zdraví, svůj šťastný život, jak jsme se dneska dověděli. Protože jenom tím, že napíšete nějaký komentář na sociální sítě nebo přímo tady na YouTube kanál Svoboda zdraví, tak vlastně šíříte dál informace, edukaci a fantastický typy rady, jak najít sám sebe, své zdraví a své vlastně vnitřní štěstí. Luboši, moc děkujeme a budu se těšit někdy příště zase. Děkuju, pěkný den. Ahoj, mějte krásný den.